Je to neuvěřitelné. Ale naší televizi se zcela náhodně povedlo objevit syna diktátora, který rozpoutal druhou světovou válku. Trvalo několik měsíců, než souhlasil s rozhovorem pro naši televizi. Velikým štěstím je i to, že mluví česky, protože v Jižní Americe se oženil s českou emigrantkou, která o češtinu, jak se patří, naučila. Na jeho výslovné přání jsme ale museli elektronicky rozmazat jeho obličej a upravit i hlas z pochopitelných důvodů. Kutem tak. Naše diváky bude jistě zajímat, jak to dopadlo ke konci války s vaším otcem. Celý svět dodnes věří, že spáchal ke konci války ve svém bunkru sebevraždu. Bylo to skutečně tak? Chris Scott, to bych tady nebyl. Vše bylo inscenované a místo tatínka umšel v bunkru jeho dvojník. Tajná policie vše dokonale připravila a zaměnila i zubařskou zprávu, podle které byl uhořelý dvojník prohlášen za skutečného diktátora. Tatínek uprchl s mladými důstojníky v moderní ponorce do Jižní Ameriky. Tam jsem se po několika letech narodil. Takže váš otec žil i po válce? A kdo je vlastně vaše matka? Tatínek ke konci války už nikomu nevěřil. Všichni ho zradili, jenom hrstka mladých a oddaných důstojníků věděla o tajném plánu, jak uprchnout se země. Mezi mladými důstojníky byla i moje maminka. Teprve až v Jižní Americe zahořel můj otec láskou. Narodil jsem se několik let po válce do šťastné a láskyplné rodiny. No a žijí vaši rodiče dodnes, nebo? Bohužel, oba rodiče mě opustili. Můj tatínek mě vychovával a pořád si se mnou hrál. Byl to vzorný otec. Nejraději jsme si hráli na Stalingrad. Víte, on začal trpět těžkou nemocí a dětištěl. Myslím, že měl Alzheimera. Byl jako dítě a věnoval se mi až do poslední chvíle svého života. Jenom on mi rozuměl. Byl to skvělý táta. Když umřel, moje maminka už nechtěla žít a vzala si pilulku, po které usnula na věky. Pak mě vychovali věrní důstojníci, kteří mě ochraňují až do dnešních dnů. No to je tedy nářezno. Váš otec je dnes považovaný za zrůdného diktátora, který může za smrt milionů nevinných obětí. Co vy na to? Chcete pozůstalým jeho obětí něco vzkázat? Cítíte nějakou lítost na činy, který spáchal váš tatínek, tedy váš otec? Ano, ano. Vím o celé historii, o kruté válce, o milionech mrtvých. Tohle se nemělo stát. Můj tatínek ale vlastní rukou nikoho nikdy nezabil. On to všechno myslel dobře. Chtěl lepší svět a hlavně pořádek a spravedlnost. Všechno se mu to ale jaksi vymklo s rukou a dopadlo to špatně. No, děkuji vám za rozhovor. Je neuvěřitelné, že váš otec přežil v tajnosti i tolik let po válce. Je to naprosto nová a děsivá informace.